Čau, vás vítám u dalšího videa a dneska si uděláme unboxing tady na tu velkou krabici, což je case na počítač Midtower ATX prosklená od Corsairu. Je to přesně Corsair 500D RGB SE, je RGBčková, má vepředu RGBčkový větráky a je vlastně celá prosklená, jak ze předu, tak z obou strany prosklená a je v černé barvě. Včera mi dorazila, dneska se na ní vrhnem, dneska budu trošku přidělávat můj stream počítač, protože crashuje, jsou v něm nějaký problémy, takže každou chvíli mi má přijít ještě nový zdroj a nová deska a rovnou to šoupnu tady do té nové casey. A dneska večer bude stream z Division 2, kde bude soutěž o jeden klíč na Division 2 a o klávesnici K95 Platinum od Corsairu. Takže doražte dneska na stream a čekujte můj Twitter, abyste věděli, v kolik přesně bude, protože sám ještě nevím, v kolik bude, ale asi bude kolem té 8 jako vždycky, takže si zadajem Division a bude se soutěžit. A už bych měl mít počítač ready, už bych měl mít stream komp v téhle krabici ready. Takže se na to podíváme, mám tady svůj speciální otvírací nožík, který znáte vždycky. A jdeme se na to podívat, já jsem na to velmi zvědavý. Tahle case, co jsem koukal, tak v Čechách stojí asi 6300, což je brutál. Já prostě, když jsem si vždycky kupoval caseu, tak jsem si koupil třeba caseu za 1500 a byl jsem spokojený, myslel jsem, že jsem masér, kámo. Takže jakoby tohle je jiný level. Tady máme tady nějaký papírek, což asi jenom faktura Rod Weldon. Šipli mi to Rod Weldon, kámo. Přišlo mi to, je to velmi v pohodě, nevím, kolik to má kilo, to tu napsaný není, 13,86 kg a přišlo to z Nizozemska, kámo. OK? Tak se na to podíváme, vybalíme tu velkou caseu, tady mám papíry, příslušenství, to asi budu budu asi potřebovat, protože podle obrázku ze strany tu caseu ještě musím jakoby nějak složit, namontovat tam větráčky, jakýhle věci. Dvě v obou strany lepenky, nevím, k čemu to přesně bude, ale uvidíme. A tady máme manuál, asi jak se to skládá. Možná to nemusím skládat, uvidíme. Zepředu to má dvě USB 3, má to jedno USB-C, zapínání a samozřejmě jack na sluchátka, mikrofon. Klasika a zezadu to má prostě lepší věci. Já jsem si objednal právě desku, která je bílá, mně se hrozně líbí bílá deska, takže dneska to tam namontuju. A ta deska by měla to zvládat víc než ta moje, protože podle mě, kvůli čemu se mi crashoval komp, tak to bylo kvůli tomu, že ta deska prostě nedávala tu 4K kartu. Nebo něco takového, já nevím prostě čím to bylo. Ramky jsou v pohodě, ramky mám od Corsairu nový, takže to tam bude pěkně svítit v tom. Ale prostě nevím, čím komp crashoval, teplotama to nebylo, měl jsem 50 stupňů maximálně. Protože mám vodní chlazení a grafika se taky nepřehřívá. Takže tak. Ale teď v následujícím týdnu ten stream PC boostnu jako prase, protože mi v příští týden ještě od Nvidia dorazí RTX 2060, na tu si hodíme unboxing a nejspíš si zahrajeme Quake 2. Takže uvidíme, jaký to bude. OK, jdem se podívat dál, je to zabalený v takovejhle látce ještě. Úplně to lehký není. Ale vypadá to, že přišla v pohodě, se nerozbila, je to pěkně zabalený. Mělo by to být v sajtu. Yes, tohle je spodek, takže na mé straně je spodek, takže já to musím vyndat. Case stojí, sundáme z toho tohle a teď vysuneme tenhle ten... Asi ne. Tenhle se bude na něco hodit, ta látka, to myslím si, že možná využiju. Vy to vidíte ze zadu, pěkně. No já ji vyndám z té krabice, ať se na to můžeme podívat. A vypadá to, že ji montovat nemusím, že už tam je všechno. Tak to jsem mega spokojený. Tuhle krabici teda nevím, kam dám. Fakt velký hovado, pak musím vynést. OK? Máme tady, kámo, caseu jako prase. Tohle už je hovado, jako. To je prostě celý temperovaný sklo. Ze předu, ze stran a ze zora je dejchák. Takže odendám tuhle věc. A je to celý kovový. Tohle. A já nevím, jestli si tu ochrannou folii chci strhnout z těch skel, protože pak budou hrozně voletený. Ale tyhle větráky už jsou tam, všechno je tam, otvírá se nějak zajímavě, na to se taky kouknem, takže já z toho strhnu tuhle věc. Doufám, že to nespadne, ty vole, u toho. Kámo! A tohle je nejlepší věc na unboxingách, proto miluji unboxingy, kámo. Takhle se otvírá, to je mega jednoduchý. To je tam přilepený fakt tvrdě. Jednu stranu máme krásně sundanou a ta case se otvírá takhle. A nemusím nic dělat. A můžu šroubovat, kabely jsou tady. Co to je? Tady je, kámo, nějaký ledkový ovládání. To jsem nikdy neviděl v case. Tam se připojují větráčky, jakýhle věci, takže tam můžu připojit, myslím si, že až 12 větráků, nebo něco takového. Což je jako mazec, protože tam fakt můžu připojit hrozně moc větráků, ale já si myslím, že mě stačí ty, co jsou tam. Já jsem koukal, ty ceny těch RGB větráků od Corsairu jsou třeba 2700, což je za 3. Což je jako podle mě dost, ale
ta kejsa je jako fakt ty vole premium tohle. Tohle je fakt premium kejsa, kámo. Doufám, že se mi povede správně vyvést kabely, ty vole, protože já mám největší problém v kabeláži. Já když koukám teď do toho mýho starého kompu, tak se chci zabít. Jak to vypadá? To je prostě hnus. Takže doufám, že tady se mi to povede dobře, jinak budu velmi naštván. OK? Já sloupnu ještě tu přední část, ať se na ní podíváme. A tady jsou ty větráčky. Nemusíte vidět, můžete tam možná vidět ty větráky, hodně z toho leskne. Ale tady je Corsair logo jaký nenápadný a tady jsou všude takhle větráky. Nevím, jestli se tam můžu nějak dostat. Já úplně ten předek jako nechci s ním nic dělat, protože kámo, jestli mi to spadne tohle, tak se roztříská kejsa za 6 000. To úplně nechci, kámo, ale ta kejsa je mega pěkná. Ještě strhnu tuhle zadní stranu, kterou teď neuvidíte, ale strhnu. Tak samozřejmě já natočím nějaký záběry zblízka a ukážu vám je v průběhu tohohle videa, takže jakoby já tady mluvím, ale nevím, co jsem ještě natočil, ale pak tam nějak ty záběry doplním. Tady z druhé strany jsou nějaký prostě... Au! Jsem se ránu, kámo. Tady jsou papíry, které jakoby asi nahrazujou teď jenom HDDčko, abych věděl, kde jsou. A možná tam nějaký vybavení, ale nevím, jak se sundavají, kámo. OK, něco tam je vevnitř. Něco se v tom nachází. Tak se na to podíváme, co v těch malých krabičkách je. Šroubky, hrozně moc šroubků, spojíky na kabely, všechno je tam. A v té druhé se nachází, bych řekl, asi to stejné možná. A tady jsou další kabely. Tady máme kabely, které nevím, čemu jsou. Kámo, já jsem komp neskládal tak dlouho. Co jsem na kompu neměnil, tak byl zdroj a právě podle mě ten dělá největší bordel. Já když mám zaplý komp, tak to zní, jak kdybych měl zaplý větrák. Nebo prostě pračka, nebo prostě vysavač. To zní prostě hrozně. A teď jsem si objednal nějaký ultra tichý, takže by to mělo být prostě tichý. Protože ten komp fakt dělá bordel jako svině a crashuje. A tohle jsou asi jenom ty, to jsou prodlužováky. Chci strašně poděkovat Corsairu za tuhletu kejsu, já jsem si vybral úplně jinou. Já jsem si vybral nějakou kejsu asi třeba za 100 €, já jsem prostě nechtěl jako úplně extrémní. A najednou prostě e-mail, kámo, objednal jsem ti kejsu, je velmi drahá. A přijde mi tohle. Tak jako docela jsem koukal. To je docela hodně nice. No nic, já jsem tu kameru asi dal blbě do úhlu, že vidíte hodně nahoře. Ale za to sorry, já to když tak oříznu nebo něco, to je v pohodě. Až tam budu dávat tu 2060, tak ten komp uvidíte, jak už bude složený v téhle bedně. Protože dneska to tam dám, hned tak mi přijdu ty věci, jak se na to asi vrhnu. Ať to mám hotový, protože to nechci, prostě chci už to mít hotový. Chci mít klid. Takže nějak to tady budu muset potom složit. Bude to velmi zajímavý. No nic, já se vám takhle rozloučím, pokud se vám tohle video líbilo, nezvete rád like, odběr, sdílet tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Dneska stream z Division 2, kde Division 2 můžete vyhrát na PCčko a ještě můžete vyhrát klávesnici od Corsairu a od Corsairu mi přišly další věci. Přišlo mi asi, mám tady 5 věcí do giveaway, takže na konci 30. si dáme soutěž o třeba 2 věci a ty další necháme na další měsíc. Takže tady máme ještě dost věcí na giveaway. Můžu hodit giveaway na Instagram, na Facebook a takovýhle. Takže mám dost věcí na rozdávání, teď jenom přemýšlím, jak ty soutěže udělám, protože já, kámo, na tohle jsem hrozný. No nic, já koukám, že jsem si nerozsvítil ani ty vole světla přede mnou. Což jsem docela chytrý kluk. Ty vole, já jsem dneska špatný. Dělám takový unboxing, já si nerozsvítím světla. Zabijte mě. Hele, uvidíme se příště. Čego.